sobotu hostili Pardubice domácí šampionát v půlmaratonu. Mezi muži se očekával tradiční souboj Jiřího Homoláče s Vítem Pavlištou. Liberecký Pavlišta se ale ve vedoucí skupince nedokázal udržet a tak Jiří Homoláč o titul bojoval zejména s plzeňským Vladimírem Marčíkem. Toho nakonec předčil o 6 vteřin, když cílem proběhl v čase 1:05:33. Pro mě to bylo složité velmi, protože jeho středy mě trápily žaludeční problémy. Dneska už to nebylo tak hrozný, ale furt teďka po doběhu to trošku cítím. Každopádně Vláďa taky běžel dobře, střídali jsme se, nastupovali jsme si v druhé části závodu, takže taky to bylo těžké. A poslední 3 kilometry jsem se snažil utrhnout, což se povedlo, ale tam jsme si mákli, myslím, oba jako naplno. Ženský závod měl jasnou favoritku v podobě Terezy Hrochové. Ta papírové předpoklady potvrdila do puntíku. Stříbrné Gabriele Weigertové nadělila více než 3 minuty. Cílem proběhla v čase 1:13:29 a stala se tak druhou nejrychlejší ženou historie domácího šampionátu. No, žádnou skupinku jsem dohodnutou neměla, běžela jsem jak to šlo a bohužel jsem se tam do žádné skupinky na nějakou delší dobu nezařadila. Až ke konci mě tady jeden pan naštěstí podržel, aspoň ten závěr, ale bylo to hodně větrný a jako přes 10 kilometrů v kuse jsem běžela vlastně sama úplně a předtím chvílema sama s někým a ten závěr mi tedy ten pan pomohl.